Ředitelé základních a mateřských škol z Trutnovska zase vyrazili za poznáním, inspirací i za utužením vzájemných vztahů. Vydali se na Jižní Moravu. Akce byla tentokrát zaměřena na hudební výchovu. My jsme navštívili školu ve Velké nad Veličkou, kde jsme si prohlídli obec i to zázemí, to bylo výborné. Potom jsme byli v mateřské škole v Tasově, to zase byla taková výuka alternativní, jak hudební výchovy, práce s dětma. No a teď jsme přijeli do Zušky, do Strážnice, a Strážnice to je prostě folklorní pojem. Takže jsem rád, že jsme to měli od každého kouse, každý z těch našich účastníků si našel své. Ve Velké nad Veličkou ředitelé navštívili i kulturní dům, kde zhlédli vystoupení folklorního souboru Veličánek. Soubor Veličánek je primárně pro děti z Velké nad Veličkou, ale zahrnuje vlastně všechny děti z celého Hornácka. Kdo má zájem, tak vlastně je mu soubor otevřený, může vlastně sem chodit. Máme celkem 4 skupiny. Skupiny jsou rozděleny podle věku, od vlastně nejmladších 4letých až po, dejme tomu, deváťáky, vlastně ty 15leté děti. Následoval přesun do Tasova, kde výprava navštívila mateřskou školu. Netradičně pojatou hudební výchovu tady účastníci zájezdu pouze nesledovali, ale přímo se do ní zapojili. Vyvrcholením výjezdního jednání byla návštěva Strážnice, považované za meku folkloru a lidové kultury. Výpravě z Podkrkonoší zahráli šikovní žáci Strážnické základní umělecké školy. Cymbálovka si dokonce vysloužila žádost o přídavek. Já jsem velmi vděčná za to, že jsem mohla s řediteli jet a vidět práci právě ještě v jiných školách, právě na té Moravě. A inspirace, spíš bych řekla, je to takové jakoby potěšující, protože vidím, že i v naší základní umělecké škole to děláme dobře a mohli bychom klidně směle konkurovat. Samozřejmě ne cymbálem, protože ten se u nás neučí, ale trumpetisti, klarinetisti, houslisti, klavíristi jsou tady skvělí a pro mě samozřejmě zpěváci. Akce se konala v rámci projektu Místní akční plán Trutnovsko-Římská 2. Už teď se chystá další výjezd. Na podzim se zájemci pravděpodobně vydají po stopách Karla Čapka na Dobřísko. Podle ředitelů jsou tyto akce přínosné. Nejdůležitější je setkání s kolegyněmi a kolegy, popovídání si o tom, co nás pálí ve škole. Takže jako půlku toho nejdůležitějšího strávíme v autobuse právě těmihle konzultacemi. No a pak přímo to místo představení škol, které jsme viděli všemi řediteli, prostě nádhera.